Mám 20 nových přátel, já jsem vážně king. Zanechávám na zdi jeden smutný link o tom, že si lidé jsou stále více cizí. Z reálného světa do toho facebookového mizí. Nechápu, nač klikáte, to se mi líbí. Snažíte se jen lhát a být ti přitom milí. Tohle ale nechci, už nemůžu dál lhát. Asi půjdu na Facebook pár nových fotek dát. Je libobarevná, anebo černobílá. Facebook pohltil nás, je jako černá díra. Když se přidám do skupiny, budu vážně cool. Dostanu zdarma iPhone, tedy pokud nejsem bůl. Na Facebooku už je 500 mega lidí. Nikdo není dokonalej, někteří se stydí. Všechno na Facebooku je jeden velký fake. Nepište žádné komentáře, nechte mě už bejt. Jsme navždy uvězněni ve světě pod modrou lištou. Není možnost úniku a ty taky dobře víš to. Označovat na fotkách jsem vlastně pořád denně. Já toho hodně snesu, ale tohle mě už sere. Jsem nejlepší přítel lidí, který ani neznám. Proč to všichni říkají, že jsem velká hvězda. Pohltil nás Facebook, kdo je za to vinný? Já, ty, oni, vy a všichni, co tu byli. Žádný problém, mít 1000 sourozenců. Já se ale ptám, zda je to začátek konců. Jistý Mark Zuckerberg dostal kdysi nápad, vydělal na tom balík a já přestává to chápat. Ale tahle hora cukru je vážně příliš sladká. Brzy na Facebooku bude i moje matka. Moje dětství bylo bez něho celkem krásný. Místo psaní statusů jsem se věnoval básním. Kdo dnes není na Facebooku, jako kdyby nebyl. To, že tady nejsi ty, značí, že seš debil. Měřítka společnosti se mění každý den, je libo býti cool, tak honem rychle sem. Stačí pár kliků a mít plno přátel. 1000 nestačí, tak tady další máte. Nikdy v životě ty lidi nespatříte, stejně si je přidáváte, i když tohle víte. Pomůže snad jenom rychlé odhlášení, co je pravý život a co je jenom snění. Díky Facebooku o nás všichni všechno vědí. Tohle je dnešní doba a Facebook všechno změnil. Už nevěřím ničemu a začínám se mýlet. Klikni levým tlačítkem na ikonu sdílet, až tohle uvidí velká spousta lidí. Možná na to přijdou, že za sebe se stydí. Za to, jací jsou a za to, jací byli. Že nebyli dokonalí a dělali chyby. Každý píše zvláštním stylem a já nevím proč. Střídají se velikosti jako kolotoč. Jak jenom můžem uniknout jak z toho pekla ven. Kež zazvonil vybudík a tohle byl jen sen. Život na Facebooku se tváří dokonale. Ze psaní komentářů mám otlačené dlaně. Odpoutej se od snů a odpoj tuhle síť. Bez Facebooku navždy by se žilo líp. Najdi sobě sílu a udělej to teď, než bude na Facebooku jednou celý svět.